Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubrt a to, co je na stole, to je desková hra Marvel Zombies Odboj superhrdinů. Je to další varianta hry Zombicide. My jsme si v češtině už setkali celou řadou her Zombicide. Černý mor, druhá edice, Zelená horda a možná se můžeme těšit na něco dalšího. Každopádně velkou sérii Zombicide Marvel Zombies určitě mít nebudeme, protože finančně to nedávalo smysl. A víte, tady v té řadě Zombicide se některý ze superhrdinů nakazili tou zombie infekcí a jsou z nich zombie. Někteří superhrdinové jsou v cajku. A ono, to velké Zombicide, aby dávalo smysl, tak musíte mít dvě obrovské krabice za hrozně moc peněz, takže v češtině to nevyjde, ale v češtině vychází tato mikroverze a já mám z toho vlastně obrovskou radost. Klasické Zombicide je až pro 6 hráčů a vy vlastně vždycky musíte hrát se 6 hrdinama a to je v menším počtu hráčů celkem oprus. Tady ta hra je maximálně pro 4, takže hrajete vždy se 4 hrdinama. Klasickým Zombicide je milion a milion plastových figurek zombí. Tady máte tyhle ty kartonové standy, které fungují překvapivě dobře, nemusí se malovat a je to všecko v malé krabičce za relativně slušný peníz. Já mám z této hry fakt radost, pojďme se trošku podívat na to, co dělá na stole. To, že se nám některý superhrdinové proměnili v zombie, už jsem říkal, a za ty hrát nebudeme. My budeme hrát za tyhle ty, kteří jsou úplně v pořádku a budou se snažit tu katastrofu nějak zachránit. Takže vidíte, máme tady třeba Hulka připraveného, Spidermana, máme tady Black Panthera a Wasp. A kdybyste chtěli ještě vidět, co je další na výběr, tak je tu Winter Soldier a je tu Vision. Klasicky jako v normálním Zombicide jsou tady tyhle ty dílky mapy, z kterých se bude skládat ten daný scénář. Těch dílků mapy tady je, jsou tu 4, dvě vidíte na stole, to je rozložený nějaký tutoriálový návodný scénář. Ty další scénáře využívají všechny 4 ty desky, které jsou oboustranné, takže nějaká variabilita tam určitě je. No jinak, každý ten superhrdina má nějaký počet životů, nabíjí se mu nějaká super energie a má takovýhle počítadlo zkušeností, které nahrazuje takovéto obrovské divné plastové cosi, které je ve velkém zombicide. Kdykoliv váš hrdina porazí nějakého zombíka, tak získáte tady nějakou zkušenost a vidíte, že se vám to měřítko bude šoupat z této modré oblasti do žluté oblasti, pak do nějaké oranžové oblasti, až se dostane tady úplně nakonec, kde je temně červená oblast. A to koresponduje i s tím, jaký schopnosti ten váš hrdina může použít. Od začátku máte nějakou vaši jako zbraň, nějaký váš útok a máte tady tu horní schopnost. A s odemykáním těch dalších úrovní na tom točítku se vám odemykají i tady další různé schopnosti, které můžete využívat. No, k čemu slouží životy, to vám asi nemusím vysvětlovat. Pokud nějaký superhrdina umře, tak to jste právě prohráli. Super energie, každý kolo, vy budete sbírat super energii. Jednu každé kolo na začátku a pak můžete strávit nějakou akci tím, že se budete nabíjet. A některé z těch efektů lze spustit pouze, pokud ten superhrdina využije tuto super energii. A případně, to je úplně skvělý, můžete během útoku utratit jednu super energii a přidat si do toho útoku kostku, což můžete i opakovat během jednoho souboje, takže super útoky. Kromě toho je tady balíček hrdinských vlastností. Vy jako další akcí můžete si brát tady karty super vlastností, které vašim hrdinům dají další nějaké schopnosti, nějaké možnosti, jak si budete moct pomoct. Třeba nějaký hrdina bude vynalézavý a bude moct před útokem tuto kartu zahodit, aby získal plus 1 k dosahu. Jeho útok najednou dosáhne o něco dál. No, ty útoky každého hrdiny jsou popsány tady. Například Spider-Man může útočit pouze na svou vlastní zónu, musí hodit a hází 3 kostkama při útoku a musí na každé hodit aspoň 4, aby ta kostka zasáhla a způsobila nějaké zranění. No, vy pro každou tu misi, pro každý ten scénář máte nějaké zadání,
které je popsáno tady na konci těch pravidel. Těch misí tady je hned několik. Já mám rozloženou misi M0, tutoriál, počátek. A pak tam je dalších, myslím, že 8 misí, které si budete moci tady v té hře užít. Tak a každý ten scénář popisuje rozložení té mapy, rozložení jakých žetonů, cílů, co tam budete dělat a tak dále. A tak dále. Zrovna tady v té misi, která je skutečně úplně jako základní. Hrdinové společně začínají a tadyhle, to je taky popsané v tom popisu scénáře. A o co se snaží? Snaží se spustit tady ty dva objekty, který představují nějaké speciální zařízení, který prostě musíte spustit. Ať to nekomplikuju, musím dojít, udělat nějakou akci, získat to a tím to splníte. Potom jsou tu takové věci, kterým se říká pomocníci, to tenhle ten balíček karet. Tam budou postavy, které možná znáte. G. Jonah Jameson, Happy, Pepper Potts, Sharon Carter, Okoye a další a další. Na mapě je pár míst označených tady těmi ikonkama, kam vy musíte na začátku hry umístit náhodně ty karty pomocníků a vy je můžete zachraňovat. A když ji zachráníte, tak se ten pomocník přidá k vám, dá vám nějakou další speciální schopnost, kterou můžete využívat, můžete tu kartu zahodit, abyste se vyhli nějakému zranění. Vem tu kulku za mě, kámo. A je to jako celkem fajn. Ty pomocníci jsou tady reprezentováni taky těmahle standees, takže když je otočíte a odkryjete, tak oni ožijou a pak se k vám budou snažit dostat, aby se k vám připojili. Budou s cílem útoku zombí stejně jako vy. Zombíkům je úplně jedno, jaký mozek sežerou, jestli to bude mozek Spidermana nebo Happyho. A takže půjdou i po nich. Samozřejmě pokud pomocník umře, tak to bude mít špatný vliv na hrdiny. Přijdou o nějakou vlastnost superhrdinskou, protože budou prostě úplně... Dokne se to i výkonu těch superhrdinů. Dejte si na to pozor. Tak, na začátku tady toho scénáře se stane ještě jedna věc. Objeví se jeden zombie superhrdina. Tak, to je zase tady ten balíček. Takže odkryjeme, jsou tu 4. Vám ukážu pak, jaký tu jsou. Já vám to ukážu rovnou, poslyšte. Máme tady 4 super zombie hrdiny. Super zombie hrdina. Ironmana, Scarlet Witch, Doktora Strange a Kapitána Ameriku. Tak a v tomto scénáři na začátku se vytáhne jedna karta, náhodná. A tento zombie superhrdina se objeví tady nahoře, jak je ten nápis Exit a bude to Iron Man. Takže pojďme si tady najít Ironmana, to je tenhle ten fešák, podívejte. Zombie Iron Man. Vždycky jste chtěli vidět zombie Ironmana, jak padá Kubrotovi stlapek, tak teď jste to viděli. Tak, tenhle ten zombie Iron Man přijde tam, co jsem říkal, sem nahoru a bude vás chtít dostat nemilosrdně. Vaším úkolem teda je získat tady ty dva cíle. Vaším úkolem je zachránit alespoň jedno pomocníka a potom všichni zdrhnout tady tím nápisem Exit ven z mapy. Je to jednoduché, je to na půl hodinky. I ty velké mapy tady v té hře vám zaberou, tak řeknu, hodinu času, takže žádná tragédie. Hra je to vlastně jednoduchá, každý z hrdinů má během kola 3 akce, pohyb, útok, interakce s nějakýma předmětama a ve chvíli, kdy všichni hrdinové spustí tyto své 3 akce, tak přichází na řadu fáze nepřátel. Stejně jako ve velkém zombicide i tady jsou 3 typy zombíků, když teda budu ignorovat zombie superhrdiny, jsou tu ranaři, to jsou velký tlusťoši, který má jednu akci, jsou pomalí, ale jsou hrozně jako jsou odolní. Potřebujete 2 zásahy, abyste je porazili. Pak tu jsou běžní zombíci, jsou pomalí, mají jednu akci a stačí jim jedna rána. A pak tu jsou běžci, na ty si dejte pozor, ty mají během kola 2 akce, ty jsou rychlejší. No a ty akce jsou prakticky hrozně jednoduchý. S nějakým hrdinou útočej nejsem, s hrdinou přibližuju se, jo, takže kdyby byl tady, tak se pohne. Kdyby to byl ten běžec, tak se pohne a pohne se ještě jednou. Už mu akce nezbývá, ta tam zůstane. Jo, úplně jednoduchý. Důležitý, pokud je u vás zombík ve vašem poli,
tak pohyb z toho pole ven vás stojí jednu akci, ale stojí jednu akci plus tolik akcí, kolik tam je těch zombíků. Pokud tam je jeden, tak opustí tu zónu, teda stojí dvě akce. Není to úplně příjemný. Když se pohnou všechny zombie, které jsou na herním plánu, včetně toho zombie superhrdina má dvě akce, stejně jako ten běžec. A odolnost a zkušenosti, které dostanete, když ho porazíte, jsou tady na té kartě. Takže odolnost Iron Man je třeba 4 a navíc má nějakou super schopnost. Pokud skončí svou aktivaci v dosahu 1 až 2 a zároveň v dohledu zóny se superhrdiny zaútočí na onu zónu, takže přiblíží se a útočí z dálky, je to nepříjemný. Každý ten zombie superhrdina má ty schopnosti trošku jiný. Takže všichni zombíci se pohnou a potom přijde oživení dalších zombíků. No a my tady v tom scénáři máme vlastně dva vstupy zombíků, tady jeden, tamhle je druhý a pro každý ten vstup se tady táhne karta a zjistíte, co se stalo. Třeba tady, pomocník v nebezpečí, umístěte jedno pomocníka, pak aktivujte všechny chodce v dosahu 1. Jo, takže tam dáte pomocníka, aktivujete chodce a ty budou útočit. Plus tady ještě, kdo se ještě znovu aktivuje, pokud... A to je na tom vtipný, protože tady jsou ty zkušenosti, ty mají tyhle ty 4 body u těch superhrdinů, jo? To jsou tady ty kotouče. A vy vezmete superhrdinu, který má nejvíc zkušeností a podle toho, v jaký je barvě, tak se potom ještě znovu aktivují nějaký další zombie. Takže nechcete to mít, jakože jeden je úplně iber silný, ostatní jsou úplný lamy, protože by vás to porazilo. Třeba tady ta karta, to je stejná, tak třeba tady. Tak. Co tady, které máte napsáno, kolik se objeví ranařů. Pokud jste v modrým, 1, 2, 3, 4 a pak se ještě aktivují rovnou. Jo? Takže vy takhle berete kartu pro každý z těch vstupů a tam se objeví většinou zombíci, nějaký se aktivují a jsou tam ještě další nějaké efekty. A i jsou v tom balíčku karty, které do hry přidávají další zombie superhrdiny. Podívejte, třeba tady, když vidíte tuto kartu, tak se tam objeví další zombie superhrdina. Takže vám tam budou líst ty zombie. Čím dál budete ve hře, čím budete zkušenější, tím jich bude víc. A budete je beat, hlava, nehlava. A u toho se budete snažit splnit váš úkol, který je popsaný ve knize scénářů. Já vám ještě ukážu ty další zombie superhrdiny. Abyste neřekli, že jsem vás ošidil. Tak, tohle je Doktor Strange. Se to zazoomuju, ono to potom lépe ostří. Doctor Strange, verze zombie, Kapitán Amerika, verze zombie, no ten je krásný, vidíte, tady ta nožička roztrhaná, no boží. Tak a poslední, Scarlet Witch, verze zombie, tak. No, super. No a jsme v závěru, hodnocení. Já z této hry nemůžu být víc nadšený. Mně se hra Zombicide líbí. Proč se mi hra Zombicide líbí? Protože je jednoduchá, kostková, odlehčená, chodíte, házíte, kosíte, zombie, hlava, nehlava. Ale ty velký Zombicide mají problém, že jsou hrozně velký. Jsou tam obrovský plastové věci, obrovská mapa, trvá to dlouho, miliarda plastů, pak tu nemáte 50 rozšíření, což vás štve, protože chcete jiný figurky těch zombí, které vlastně je úplně to samý. A pak vyjde další řada Zombicide, která je vlastně úplně stejná, ale vy ji potřebujete mít. Je to takový megalomanský, zbytečně megalomanský, na to, jak ta hra je vlastně jednoduchá. A jak už jsem řekl, musíte hrát za 6 hrdinů. I když hrajete solo, máte 6 hrdinů, což je oprus. Takže tahle verze odlehčená Marvel Zombies je něco přesně pro mě. Máte tedy 4 hrdiny, přiměřený množství těch hrdinů, přiměřený množství záporáků, je to ňu na stůl, mám rád Marvely, mám rád superhrdiny. Dáte to prostě do skříně, vytáhnete to, chcete Zombicide? Tak ono to funguje. Pokud nejste blázni do plastu a chcete Zombicide, tak to je úplně super verze a já ji můžu rozhodně doporučit. Dělá to, co dělá Zombicide, to, co dělá Zombicide, tak dělá dobře a je tam spoustu věcí okleštěných, osekaných, nejsou tu třeba předměty, jo. Jsou tu ty hrdinské vlastnosti, jsou tu tady ty schopnosti a ta super energie, ale dává to smysl, funguje to, proč ne?
Nechci mít Hulka, který by mít v ruce obrovský íbr, zlatý nůž. On má to, co má, že jo, je zelený a tomu stačí. Takže za mě nemůžu tuto hru víc doporučit. Pokud chcete Zombicide, rozhodně tohle je varianta, kterou nezatracujte. Tak, ale to je ode mě. Pro dnešek už opravdu všecko. Pokud se vám naše videa líbí, mrkněte do popisu tohoto videa, kde jsou odkazy na Patreon, affiliate linky na Tlama Games a na Imago, pomocí kterých nás můžete podpořit. Je tam odkaz na Discord, kde diskutujeme, kde to žije. Přijďte za náma pokecat a máme radost za každý palec, odběr, komentář. Takže všem vám moc děkujeme, videa točíme pro vás a bez vás by to nemělo cenu. Tak, to je už ode mě pro dnešek opravdu všecko, těším se zase někdy jindy, na viděnou, naslyšenou a ahoj.